Ahoj rybáři a rybářky, vítám vás u dalšího videa na Fox YouTube kanál a tentokrát to bude krátká vycházka, jenom jednodenní, nespíme tady, proto máme jenom easy sheltera, sedačku a zkusíme chytit nějaký kapry. Budeme chytat kousek od břehu, tak 30 metrů, nakrmíme si tam raketou a potom jeden prut jsem si rozkrmil úplně u břehu a v průběhu dne zkusím chytit i kapra úplně přímo u břehu. Letos jsem podnikal na jaře hlavně vycházky jednodenní, bez toho aniž bych tam spal a člověk musí přistoupit k tomuto lovu opravdu aktivně, protože tu rybu, když se chytí, tak každá hodina může znamenat to, že vlastně promarní tu šanci, kdy ten záběr může přijít. Takže chodili jsme na malou pískovnu i na malý labe, nachytali jsme krásné ryby a opravdu to jde chytit toho kapra i během jednodenní vycházky. Takže teď jsme u vody, u pískovny, kde to máme rádi a zkusíme chytit nějakého krásného šupinatýho lisce. Jdeme na ně. Lov v těchto letních dnech mnohdy není až tak jednoduchý, protože třeba zrovna nefouká vítr. Je strašně velký rozdíl, jestli máte slunej den s větrem anebo bez větru. To je tak obrovský rozdíl, že to může znamenat, že něco chytnete, anebo taky, že nechytnete vůbec nic. Takže dneska doufám, že budeme mít slunej den, trošku se nám hladina vlní a to je dobře, protože člověk opravdu může vyhořet, když je úplně volej a ty ryby jsou někde u hladiny. Samozřejmě, dá se chytat pod hladinou, dá se chytat na zigrig, dá se chytat na hladině, ale to mi dneska nechcem. My chceme chytat klasicky ze dna nebo na popky, ale prostě nevymýšlet žádný chytání ve sloupci. Takže snad bude dobrý příznivý počasí a zatím se vítr trošku zvedá, takže by to mohlo být dobrý. Vybavení na tyhle krátké vycházky se dost liší. Vycházka od vycházky. Protože někdy jdete na vodu, sice malou, ale potřebujete házet daleko, tak si vezmete normální kaprový pruty, který používáme třeba při normálním chytání na velkým labi a na velkých přehradách. Ale tady teďka budeme chytat jenom 30 metrů od břehu, nebo kousek od břehu, jak už jsem zmiňoval. A to je ideální čas pro to si to zdolání vlastně užít s jemným vybavením. Takže dneska jsem si vzal pruty Explorer, 3 librovky, takže myslím si, že když přijde nějaký záběr, tak to bude jízda, bude to ohlý až krukovětí a víceméně to je to, na co se celý den budeme těšit, jestli nějaký záběr takový přijde, protože to zdolávání a ta akce samotná, myslím, že je to hlavní, proč k té vodě chodíme. Jak jsem už říkal, vzal jsem si pruty Explorer a to 3 librovky a jeden tvrdší na spodování, protože i na to nakrmení raketou středním spombem stačí takovýhle krátký prut, člověk nemusí brát nějaký tvrdý spodák, aby vlastně dohodil daleko. Další výhodou je ta, že i tyhle pruty, i ten spodák je kratoučkej, takže je dáte v klidu do auta, nemusíte ani dávat sedačky dolů, takže opravdu ten komfort vlastně i té přípravy k tomu lovu je úplně jednodušší než třeba na nějakou velkou výpravu. Navijáčky používám taky malý, já jsem si hodně oblíbil EOS 10 000 FD, to je s přední brzdou, já mám rád přední brzdu, ale na tom jednom prutu mám i EOS 10 000 Bytruner, to pročko, protože ten chodí opravdu krásně a musím říct, že se mě i líbí, protože tam je dřevěná klička a je to taková designovka a to já mám rád. Já jsem člověk a rybář, který používá rád nové věci a teď jsem s radostí uvítal, když přišla nová kamo bižuterie, takže jsem si udělal nový návazce, což mě docela motivovalo k tomu vlastně vytvořit zase něco nového. A tak mám návazec z kamo závěsek, z kamo převleků a tak dále. Je to zase novinka, která mě nakopla k nějakému novému výkonu a i to třeba může znamenat záběr. Když bych se měl trošku konkrétně zmínit o těch prutech Explorer, jsou to ideální pruty právě na takové krátké vycházky a na krátké chytání kousek od břehu. Výborná věc je ta, že se dají složit, že máte vlastně menší transportní dílku, ale další výhodou je ta, že i v té složené části můžete vlastně ten prut použít pro zdolávání. Ne třeba pro daleký nahazování, protože to nedává úplně smysl, ale i když máte ten prut složený, zadělaný vlastně na ten gumový klip, tak můžete někde pod břehem nebo pod stromem v nepřístupném prostředí prostě krásně chytat i s úplně kratoučkým prutem. Takže je to vlastně velice variabilní prut, který může být kratší a delší, 8 a 10 stop, prostě ideální záležitost. U těch prutů je úplně nádherný design. Fox má všechno víceméně moc pěkný, ale tyhle pruty jsou opravdu vychytaný, mají krásnou duplonovou rukověť z toho tenkýho duplonu. Je to prostě ideální pro to chytání, krásně to omejete. Mám tenhle způsob provedení prutů velice rád. Ideální sedlo, perfektní blank prutu a úplně dostačující očka. Myslím, že ten prut je absolutně vyladěný, krásně sedí do ruky, nahazuje se s ním hezky a stejně tak se s ním i krásně zolává.
Při těchto krátkých vycházkách jednodenních nemá vůbec smysl nějakým způsobem selektovat ryby. Prostě chci chytit co nejvíc ryb a budu doufat, že jedna z nich třeba bude velká. Takže krmím method mixem, partiklem, rozrceným boilies, takovým měkkým boilies, menšíma kuličkama a peletama. Myslím si, že je to dobrá cesta k tomu přelstít vlastně tohohle kapra, protože oni v tuhle dobu prostě žerou. Není potřeba ani šetřit na tom krmení, chce tam prostě hodit pár desítek raket klidně těch středních a věřte tomu, že dřív nebo později během toho dne ta ryba najede a čím víc vlastně nějakých částečků na tom dně bude, tak tím delší dobu se vám zdrží a tím větší šanci máte chytit i toho lepšího kapra. Takže žádný selektování, prostě chci chytit co nejvíc ryb a budu doufat, že aspoň nějaká bude hezká. Je tam. Tak hodil jsem to přesně, kam jsem chtěl. Ťuklo to o dno. No a je evidentní, že tam ty ryby jsou, protože během chvilky přišel i záběr. Takže jsem víceméně stačil dokrmit všechno, co jsem tam chtěl naházet. Nebude to žádný obr, ale první ryba je tam. I přesto, že to není žádný hovaďák, tak ten prut funguje nádherně a víceméně splňuje to, proč jsme sem přijeli, úplně super. Jak jsem říkal, krmení používáme opravdu jemný, atraktivní. Takže method mix, taková krmítkovka a několik druhů peletek. No a method mix používám hlavně proto, že vlastně udělá mrak nad dnem a na dně a ta ryba, když tam začne sbírat, tak se to všechno víří a je to takový celkově hodně atraktivnější. A myslím si, že i přestávají být ty větší ryby opatrný. No, když se mě stalo, že právě když jsem nakrmil na čistých pískounách metoďákem, třeba i s hlínou, tak ten záběr potom přišel od té velké ryby, na který jsem třeba čekal i několik hodin, někdy i dní. Takže metoďák není vůbec od věcí použít, i v létě. Velice rád používám tohle velký vědro, protože krásně stojí vlastně na zemi, to menší se mnohdy vylilo, ale tohle velký vědro je úplně super a dost často, nebo víceméně vždycky si v něm meju ruce před krmením, protože potom ta rukověď toho prutu je úplně špinavá a to u těchto krásných nových prutů bych nerad. I když používám úplně krásný, měkký, čerstvý bojlí, tak pro tu maximální atraktivnost ještě to balím pastou, ale teďka nechci, aby ta koule byla nějaká moc veliká, tak vyřezávám takový malý důlky do té kuličky a vlastně tu pastu vpravím do toho. Dělám to dost často takhle i třeba u plovek nebo u vyvážených boilisů, protože ta kulička najednou je hodně atraktivnější a my chceme teďka ten záběr mít co nejrychlejc. Takže zase teďka do těch děr vpravím pastu. A můžete si být jistý, že jste udělali zase trošku něco navíc pro to, aby ten záběr přišel rychlejc. Jak jsem říkal, že k tomu přistoupíme tak, aby ty nástrahy byly co nejatraktivnější, tak k samotné nástraze přidám ještě PVAčko. No a vyrobím ho z drceného boilí, protože to používám hodně na jaře, když ta voda je studená,
A nebo v případech právě těchto, kdy chci, aby ta nástraha byla co nejatraktivnější. Takže za prvé se mi to nezamotá, což už jsme si říkali mnohokrát. A za druhý přesně u té nástrahy, takže tady u bojlísu na dno a u plovky budu mít malej obláček nebo malej takový flíček krásně z atraktivního nadrceného bojlí. PVAček si dělám vždycky víc do zásoby, protože mnohdy se vám stane, že pak vytáhnete rybu, máte třeba mokré ruce a to se to PVAčko dělá hůř, takže teďka, když je klid, tak si jich udělám víc. Tak, dáme je tam a můžeme jít nahodit. Pro krmení používám raketu z pomp střední, protože na ten proutek bych velkou nechtěl dávat. Myslím, že už by to bylo předimenzovaný a ta malá je zas na mě celkem dost malá. Myslím, že ta střední je prostě opravdu ideální. Pro krmení bojlísem používám klasickou kobru. No a jak jsem říkal, budeme chytat i kousek od břehu pod keřem, tak tam to naházím lopatkou. Prostě tam není potřeba nějakým způsobem špekulovat, jak to tam budu házet. Prostě vezmu lopatku a naházím to tam a počkám, jestli přijedou nebo ne. I přesto, že jsem vyrazil na jeden den k vodě, nemá pršet, tak jsem si postavil easy sheltera, protože je to takový zázemí. Já prostě mám rád, když mám u té vody komfort, takže když postavíte easy sheltera, můžete si tam klidně uvařit kafe, nebude vám foukat a co si budem říkat, i to slunce. Člověk nemůže celý den sedět na sluníčku. Když mám sluníčko rád, rád se opaluju, ale není reálný prostě sedět celý den na slunci. Takže postavil jsem si easy sheltera. Tato nová varianta je lepší, protože je větší než ta předchozí kamuverze a hlavně má vzadu větrací okno a krásný tadyhle držáčky třeba, že si tam můžete dát příposlech nebo klíče od auta. Takže zase další vychytávka prostě. Fox jde cestou takovou, aby jsme ten lov zpříjemňovali a měli z něho radost a užívali si to co nejvíc. Takže Easy Shelter zase se posunul o něco dál a já ho s radostí na těchto krátkých jednodenních vycházkách používám. Popravdě nejvíc záběrů očekávám na tom místě tak 30 metrů od břehu, kde je nějaká hrana, kde už se mě to osvědčilo historicky častokrát tady chytit rybu. Ale co si budem říkat, nejvíc člověk má napětí, když to pustí pod ten keř, třeba i tu rybu vidí, jak mu zabere a to je takový cíl, takže zkusíme dneska opravdu chytit kapra, tak neříkám, že ho uvidíme, protože tam je třeba metr a půl hloubky, je to trošku podkalený, takže neuvidíme rybu, která nám to bere. Ale kousek od břehu prostě je nádherný chytit hezkýho kapra. Úplně si pamatuju, jak jsem kdysi chytil amura kousek od břehu, kterýho jsem i viděl a jsou to takové záležitosti, na které člověk v životě nezapomene. Takže mnohdy je dobrý obětovat i nějaký čas, i nějaký množství záběrů a pověnovat se vlastně takovému adrenalinovému způsobu lovu, který není úplně všední a který vám může vlastně tu kaprařinu nebo rybařinu celkově změnit skoro na celý život, protože jako záběr pod nohama je úžasná záležitost, plná adrenalinu a napětí. Ohledně výběru místa, tak při krátkých vycházkách je to úplně alfa omega. Vy prostě musíte najít ty ryby, kde zrovna jsou, protože těžko k vám přijedou 200 metrů ze vzdáleného místa. Takže na dně je potřeba najít nějakou hranu, kde tušíte, že se budou pohybovat a u břehu je zase potřeba chytat třeba pod nějakým svislým keřem, kde oni jsou zvyklí ve stínu trávit každý den a vy je tam akorát zaskočíte tím, že vlastně tam nakrmíte a oni se nějakým způsobem třeba nechají přelstít. Takže není zase
to až tak jednoduchý, že si sednete tadyhle na holý prostranství, hodíte to tam a záběr přijde, anebo že to pustíte kdekoliv pod břeh a najednou ten záběr přijde. Tak to není. I v tomhle vlastně způsobu chytání, i s tím nejlepším krmením, stejně musíte tu rybu najít a ta rybařina vlastně je hodně o tom, o vlastně dovednostech toho lovce. Takže to je to hezký. Takže furt hledat, vymýšlet, sledovat hladinu a když je člověk také nalehko, tak vlastně když se mě budou házet kapři tamhle v druhém rohu, tak se tam zbalím a prostě tam půjdu, protože nahodím a za 10 minut tam může být. Takže aktivita, to je důležitá věc. Když ty ryby hledáme, tak je jasný, že je potřeba taky trošku do té vody vidět. Takže polarizačky si myslím, že už je základní vybavení vlastně v dnešní době každého rybáře. Není to nic nového, jsou to prostě brejle, kterýma vidíte o hodně líp do té vody, nemáte tam odlesky a víceméně se vám trošku otevře ta hladina. Je to jak při muškaření, tak při vláčce, tak při kapraření prostě dobrá věc mít polarizační brejle. Stejně tak není od věci mít kšiltovku s kšiltem, protože zase vám může zastínit prostě to přímý slunce do očí a zase jste o kousek dál. A musím říct, že je to velký rozdíl. Prostě buď to koukáte do vody a nic nevidíte a víceméně místo dobrý neodhalíte, anebo kouknete do vody a ta se jakoby otevře a vidíte prostě ryby, můžete vidět trávy, které potřebujete vidět, můžete vidět světlý místo na dně. No a to je ta cesta vlastně zase k tomu úspěchu. Při této vycházce jsem používal takovou jednoduchou sestavu, víceméně tak jako vždycky. Od olova nahoru mám Camo Submerge, což je olovenka bez olověného jádra, nebo fluorocarbon, který používám také dost často. Kamo závěsku použil jsem tady ale převlek, který víc navazuje vlastně na tu šňůrku nebo na ten fluorokarbon, vyhovuje to mě to víc a taky to olovo tak často neodpadne, prostě je to takový pevnější, víc zafixovaný. Klasická kamo závěska, převlek proti zamotání, olůvko, šňůrka Kamotex Semistiff nebo Kamotex Soft a háček. Zase, krásně ty ryby seděly, samozřejmě něco spadlo, protože to je normální, když máte hodně záběru, tak někdy něco spadne, ale celkově tahle vycházka byla úspěšná a bylo to fajn. I na tyhle jednodenní vycházky je potřeba vzít vždycky podložku, vážící sák na přenos ryby a třeba i na přechování, než prostě dost často se mě stane, že mám chycenýho kapra, v tu chvíli se mi rozjede druhý prut, toho kapra si chci vyfotit, tak si ho dám prostě do té vážící tašky, na chvilku si ho šoupnu pod ten břeh, zdolám si v klidu toho druhého kapra, podeberu ho a potom je všechno v klidu. Prostě podložka, vážící taška, velký podběrák, to jsou prostě věci, které i při té krátké vycházce prostě úvody mít musíte. Tak po sérii malých kaprů z toho krmného místa jsme šli chytat pod ten břeh, jak jsem říkal, že to bude snad krásný. A taky dva záběry tady, jeden malej a teďka přišel krásný kapr. Samozřejmě není to úplně trofejní kapr, ale na tyhle vycházky přesně tato velikost je pro mě absolutně neuvěřitelná. Jsem šťastný, že jsem ho mohl vytáhnout. Byl to krásný záběr, bez hlásiče, jenom se začala odvíjet cívka, viděl jsem vlasec, jak pulzuje. Zásek, no a nádherný souboj a máme tady krásný holisce. Podívejte se na něj. Tohle jsou ryby, které mají obrovský potenciál a jednou z nich budou opravdu trofejní ryby. Ale pro naši krátkou vycházku jednodenní je to super úspěch i tohle. Nádherný lisec a krásný zážitek z lovu pod břehem. To je jízda, to je přesně. Neuvěřitelný. Už si vymotá asi 20 metrů. To je přesně to, když vám to vezme úplně pod nohama. Z absolutního klidu, absolutní adrenalin. To je přesně to, co potřebujete. Není moc lepší zážitek.
Tak další záběr pod nohama. Potom krásným větším přišel menší, ale byl to snad ještě větší bojovník. Úplně neskutečná jízda. No, jdeme ho pustit a pomalu se nám blíží konec tadyhle krátké vycházky. Tak tomu dáme ještě pár minut a frčíme domů. Byl to nádherný den vody a už se těším zase na nějaký podobný stejný, protože ta rybařina je opravdu krásná. Čau. Chytání pod nohama může být někdy dost rychlejší a úspěšnější než na vzdálenost, protože pod nohama za tolik lidí nechytá. A tady nám teďka krásně přišel stín. Ty velký stromy tady házejí stín do vody a je evidentní, že ty ryby tady jsou naučený jezdit. A to krmení, co jsem tady naházel ráno, zafungovalo a víceméně by se dalo říct, že se tady vaří voda. Takže během chvilky snad tři záběry a je až neuvěřitelný, s jakou energií ty kapři berou a jak jsou agresivní. Je vidět, že když to veme pod nohama, takže to nečeká. Ta jízda je brutální, prostě brutální jízda. Nádhera.